Mojo dědečka, hlavní figury, takovýho hodnýho, který má během toho filmu trošku i trápení. Proč, proč? Řekni, proč bych měl znát to, co se mi nesplní? A je to pro mě vzácná práce, protože dabing moc neovládám, i když za mladá jsem občas do dabinku zabrousil. Chceš mi snad zlomit srdce, dítě? A mám k dabérům velký obdiv. Dabing je obtížná disciplína, které si nesmírně vážím. I když jsem viděl jenom kousky, tak si myslím, že to film bude pěkný. Srdečně vás zvu do kina. Uvidíte pouze v kinech.